Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Druhou srpnovou sobotu se uskutečnilo 10. setkání country kapel na Klatovském náměstí. Jako první vystoupili Pilouni. Dovolte mi, abych vás jménem jednak svým, ale samozřejmě jednak jménem organizátorů dnešní akce, a to je Městské kulturní středisko, přivítal. Od 5 hodin zahrála kapela Forehand s Míšou Leichtem. Takže my jsme kapela, která, jak říkám, minulý rok se dala znova dohromady po 16 letech pauzy. No a teďko to obrážíme, teďko jezdíme prostě různě po festivalech a tak. Krista má, má svoji víru, napřed ním jste velkou díru, hadry benzínem načiní. S volantou mi zbyla půlka a v krku mě pálí kulka. A Kristus se houpá na kříži. Než bych si přál, já jim zpíval, já jim hrál sám spousty mém. A jak se tak dívám, bude jich víc, víc krásných mém. Sám do zívčích mém, spousty zásných mém. Jo, chci je znát a bude jich víc, víc krásných mém. Jo, chci je znát a bude jich víc. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.